Dneska se podíváme na nejlepší herní projektor BenQ X3000i. Po delší době se opět spolu podíváme na nějaký ten projektor, a nejen tak ledajaký. Dneska tady máme opravdu ten nejlepší herní projektor na trhu. A dokonce si dovedu představit, že bych na něm i stříhal video. Má skvělé pokrytí barevného gamutu a výtečné parametry. Co je takový nejzásadnější, co potřebuje každý správný hráč? Potřebuje skvělé rozlišení, skvělou odezvu a rychlou obnovací frekvenci. Tenhle ten projektor skloubí všechno dohromady. Máme tady totiž 4K rozlišení v 60 Hz a Full HDčko až 240. Ano, slyšíte správně, 240 Hz na projektoru. To je něco, co jsem si donedávna nedokázal ani představit, protože projektory zkrátka máte v hlavě takovým způsobem spjatý s kinem, s filmama a ty běží většinou na 24 nebo 50 frameů za sekundu. To, že by projektor dokázal fungovat na 240 frameů za sekundu, jsem si fakt nedokázal ani představit. Nicméně připojil jsem ho k počítači, pustil jsem Overwatch a bylo to něco neuvěřitelného. Já mám takový asi nejzákladnější plátno, který můžete sehnat. Krásně mi zakrývá celý okno, stálo mě asi 17-18 stovek, má uhlopříčku něco okolo 85 palců, ale pro ten můj pokoj je to úplně ideální. Namířil jsem to na to, dal jsem to všechno dokupy a zapařit si kompetitivní tituly v 240 Hz bylo opravdu něco. Není to to samé, co monitor, i když těma barvama a tím jasem se tady opravdu hodně blížíme tomu, co nabízí nějaký základní herní monitor. Nicméně ta velká uhlopříčka spolu s těma hercema dohromady to byla naprostá fantazie. Nicméně projektor se hodí i na spoustu dalších věcí. Já osobně jsem se na tom koukal na filmy, což je takový základ, podporuje HDR 10, podporuje různé režimy. Ten obraz si můžete opravdu hodně nastavit podle sebe. Ve 4K rozlišení v HDRku to všechno vypadá prostě fantasticky. Dokonce mám pocit, že to je první projektor, který jsem musel dávat, co se týče jasů, na méně, protože mi připadal moc jasný. Máme tady 3000 ansilumenů, což je opravdu senzační hodnota. Je to teda DLP LED projektor, takže tam máte takový ten rainbow efekt, když hejbete hodně očima. Nicméně ta kvalita byla fantastická a 100% pokrytí DCI-P3, na tom bych klidně editoval fotky a videa. Ty barvy a ten jas byly zkrátka fantastický. Co se potom týče nějaký uhlopříčky, tak na 2,5 metru zvládne 100 palců, na 3 metry 120 a na 3,8 zvládne 150 palců, což je 3,8 metru. To už jsou skoro 4 metry uhlopříčka. To je prostá fantazie. Mimochodem, životnost těch ledek je naprosto skvělá. 20 000 hodin, to je při průměrném používání 5 hodin denně více než 10 let. To je prostě super. Mně osobně se opravdu líbilo, jak je to udělaný, jaký to má barvy, jak to funguje. Jestli je něco málo, co bych vytknul tomuto projektoru, tak je to kromě ceny, která je šílená, 55 000 za tolik máte hezkou OLED televizi, tak je to tenhle ten Android TV dongle. Osobně mi trochu vadí, že ten Android TV tam není v základu kompletní, vy tam musíte dávat takovýhle TV stick. Ze začátku mi to přišlo super, ale u takovýhleho high-endovýho modelu bych ocenil integrovaný Android TV. A hlavně mám pocit, že BenQ nemá nějakou dohodu s Netflixem, takže ho tam musíte si tlačit různýma způsobama, které nejsou úplně košer, takováhle user experience by tady být neměla, když vezmeme v potaz tu cenovku. Co se týče uživatelského rozhraní, tak tady máme dvě HDMIčka, máme tady USBčko, optický audio, VGAčko, 3,5 mm jack a napravo potom máme ovládací panel spolu se zoomem a fokusem. Ten by teda v té cenovce taky mohl být automatický. Takže, jak tenhle ten projektor zhodnotit? Je to hodně specifický produkt pro hodně specifickou sortu lidí. Pokud máte vlastní mega man cave s obrovským plátnem a chcete na tom pařit na PCčku, protože konzole jako takový zvládnou 120 Hz maximálně, musíte si k tomu fakt připojit počítač, tak ano, je to produkt přesně pro vás. 240 Hz na projektor vypadá fantasticky. Není to jenom ale na hraní, je to i na filmy, na multimedia, na obsah, což je super, ty barvy jsou fantastický, ten jas je opravdu šílený. Fakt jsem musel ten jas trochu stahovat, protože mi to osvítilo celou místnost a to už je co říct. Zkrátka vše, po čem hráč touží. To je ode mě asi pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte palec nahoru, zvoneček, odběr, mějte se fantasticky a zase někdy. Ahoj, ahoj.